Tak čau, to lidi, to je David a jsem z Lucka. A s mamou, ale jak si vám ji nebudu ukazovat, protože si budete myslet, že já jsem něco. Tak já vám řeknu, že v tomhle videu nebudu hrát na mém hezkém tabletu a na mém hezkém YouTube. Ne, tak to mám odmávat. YouTube nebudu hrát, protože já chci natáčet. Ale byste mi dali prosím like, koukněte se na moje video aspoň 20krát. Budu vám moc dětství. A já vám ukážu... nic. Emo, babika. Já vám řeknu, že třeba, když mi to půjde, jak udělá, tak můžu hrát Minecraft a můžu ho natáčet. Ale vůbec nevím jak, tak mi ho dejte prosím do popiska videu. Tak ahoj. Čaute, čaute lidi, tak čau.